Černý Petr jakožto první celovečerní film režiséra Miloše Formana se po letech vrátil na plátna kin. Jedním z nich bylo i to kolínské, kde se ve čtvrtek 15. září představila divákům nově zrestaurovaná verze filmu. Nejnáročnější asi vlastně zachovat tu původní podobu filmu. Vlastně ten film zbavit známek stárnutí a opotřebení, ale zároveň se vyvarovat toho, abychom nevytvořili novou verzi, protože na rozdíl od filmařů v 60. letech máme dneska v postprodukci spoustu nástrojů, které umožní ten film vylepšit. Digitalizaci a restaurování filmů má na starosti Národní filmový archiv. Digitální restaurování, to je to třeba, co, čím prošel Černý Petr, tak to je velmi nákladný proces, který přijde na, já nevím, 700 tisíc korun až k milionu někdy. Záleží na tom, jaký film to je, protože každý film je samozřejmě jiný a vyžaduje trochu jinou míru péče a tudíž taky ty náklady se potom liší. Před zahájením samotného promítání zahrála městská hudba Františka Kmocha Kolín pod vedením svého dirigenta Miloslava Budína. Tak tento film zanesl Kolín do celosvětového povědomí, celosvětové úspěšné kinematografie takového velikána, jako je právě Miloš Forman. A především to pro Kolín znamená součást jeho kulturní tradice. A v té generaci ještě o jednu až o dvě starší, než jsem já, to znamená i osobní vzpomínky na ty herce, neherce, kteří se tam vyskytují a na ta stará místa. Některá jsou podobná, některá jsou úplně jiná, ale samoobsluhu na rohu náměstí máme stále. Co vás přitáhlo na dnešní promítání tohoto filmu? Mám rád celkově tvorbu Miloše Formana a vidět to v kině je jedinečná příležitost. Všechny ty paměti, hodnosti a Kmochovu muziku a pana Vostrčila, to všechno znám. Nezastřešený zimní stadion. Součástí slavnostní premiéry byla dobová výstava fotografií a plakátů z filmu a také občerstvení, kde nemohla chybět ani tradiční ruská zmrzlina. Tak dojmy jsou takové, že jsme nemohli uspokojit všechny zájemce, protože do sálu se vejde 240 lidí. Díky velkému zájmu diváků bude kolínské kino 99 promítat v říjnu další tři představení filmu Černý Petr. Ondřej Hruška, Televize Kolín.